Vynález abrazivního vodního paprsku firmy Flow umožnil řezat i tvrdé materiály jako kovy nebo kámen s vysokou přesností obrysu. Více než 20 let se řezání abrazivním vodním paprskem celosvětově osvědčovalo. Avšak paprsek vody není tuhý nástroj. Čím rychleji řeže, tím víc se paprsek ohýbá a příznaky opracování se zvýrazňují. Síla vody zhora dolů klesá a vzniká konická hrana řezu. V rozích se tvoří typická zahloubení. Nyní nabízí firma Flow jako řešení Dynamic Water Jet. Viditelně lepší jakost. I při velmi rychlém řezání žádné chyby úhlů a maximálně přesný obrys. Srdcem tohoto systému je inteligentní matematický model. Propočítává odchylku paprsku, výstupní bod paprsku ve vztahu ke vstupnímu bodu a mnoho dalšího. Snadno obsluhovatelný software Flowmaster naproti tomu potřebuje jen údaje o druhu a tloušťce materiálu a o požadované kvalitě řezu. Komplexní mechanika vypočítané pohyby přenáší na řezací hlavu. Sklon hrany řezu klesá k nule. I při vysoké rychlosti vznikají čistě opracované kouty a zaoblení. Ukazují to praktické aplikace. Při stejné délce cyklu se tolerance přesnosti a konicity mnohonásobně redukují. Při stejných požadavcích na toleranci Dynamic Water Jet prudce snižuje délku cyklu. Přesnost i při velmi rychlém řezání? Nyní je to možné u jakéhokoliv materiálu. Pro nejrůznější tloušťky materiálu, pro jakýkoliv myslitelný tvar obrobku. Porovnejte sami. Dynamic Water Jet. Další krok do budoucnosti. S firmou Flow.